Sledujete pořad Vysněná krása, ve kterém se za pomoci špičkových odborníků estetické medicíny, plastické chirurgie, stomatologů, kadeřníků a dalších specialistů nebojíme postavit mindrákům a komplexům. Vrásky, povislá kůže v obličeji, křivý nos, povadlá prsa, tučné boky, chybějící zuby nebo převisy kůže na břiše. Nic není pro naše odborníky problém. Vítejte ve světě, kde brzy pochopíte, že na těle se dá vylepšit skoro všechno. Vítejte u pořadu, který jeho aktéry dělá nejen krásnější, ale hlavně šťastnější. Vítejte u Vysněné krásy. Hlavní hrdinka dnešního dílu působí jako sebevědomá a cílevědomá manažerka. Ale pod touto slupkou skrývá velký mindrák, který jí brání užívat si života s partnerem a dětmi. Náš pořad jí dodal odvahu, aby konečně změnila to, co změnit jde. Pavlínko, já když vás tady vidím, sebevědomou a sebejistou ženu, tak vůbec nechápu, proč jste se přihlásila do našeho pořadu. No, ono tak možná působí, ale mám takový osobní problém, s kterým hodně bojuju. To je mé břicho. Po porodu mi zůstal převis, rozpraskala mi kůže a byť jsem se snažila shodit kila, jsem si myslela, že to zmizí, tak to nezmizelo a vlastně 12 let se s tím snažím nějak zžít a nějak mi to nejde. Po to podvědomí prostě pracuje. Vnitřně mi to prostě nahlodává pořád, protože to tam vidím. Ano. Takže se jako oblékám pro to, aby všechno jako bylo delší, aby to nešlo vidět. Nerada takhle se na sebe dívám, nerada o tom mluvím. Snažím se dělat, že neexistuje ten problém, ale on tam bohužel je. Je to takový něco, co prostě nemůžu ovlivnit. Ano. A zároveň mi to hrozně trápí. Vy takhle, jak o tom mluvíte, tak si myslím, že vás to asi trápí i v tom intimním životě, je to tak? Je to tak. Je to ve vás, že ty reakce potom na toho partnera jsou asi vlastně tady v té oblasti negativní? Že třeba odmítáte se mu ukázat? Je to tak, no, přikrývám se a snažím se jako tak jako hlídám si úhel a všechno, jako, žena prostě jako fakt se sleduje. Když jsem se poprvé předváděl slíkala, tak já jsem to vlastně dlouho schovávala, takže jsem využívala takového hezkého spodního prádla, abych to skryla. Do koupelny jsem vždycky běžela a rychle byla hotová, samozřejmě mě neviděl. A myslím, že to trvalo hrozně dlouho, než mě viděl opravdu, jako, že mám to břicho. Ale to skrývám vlastně dodnes. Pavlínu ale ze všeho nejvíc trápí kožní převis, kterého se sama zbavit nemůže. Pomoc by ale určitě mohla vedoucí lékařka plastické chirurgie Andrea Musilová, za kterou míří na konzultaci. Dobrý den, doktorka Musilová, prosím, posaďte se. Jak dlouho jste po porodu, prosím vás? 12 let. Plánujete ještě nějaké děti? Ne. Paní Pavlína za náma přišla s požadavkem na úpravu břicha, břišní stěny po porodu. Takhle, z mýho pohledu to jednoznačně na operaci. Jo, jsou pacientky, kde někdy trochu váhám, jo, kde je to jak na liposukci, tak i třeba tu abdominoplastiku. U vás je to jednoznačně. Vy skutečně tady máte převis té kůže a volné tkáně v podbřišku, máte ho i nad břišku, protože vlastně ten pupek, který by měl být normálně jako takhle okrouhlej, tak vy vlastně máte takhle jako jenom vlastně z toho takovou čárku. Protože právě ta břišní stěna nám vlastně sedá i z toho nadbřišku. Jo? My vlastně při té operaci využijeme takové té přirozené řasy, kterou tam máte. V tomhle záhybu budete mít takhle řez. Počítejte s tím, že bude zhruba takhle široký, asi zhruba na šířku té pánve. Takže dá se říct, že prakticky celou tuto část, kterou teďka já držím, víceméně odřízneme. Já si myslím, že vám to hodně pomůže, protože tohle nemůžete vy vycvičit, nemůžete to nějak ovlivnit a vlastně vám by to tady začalo vlastně vadit časem, že by se vám ta kůže tam mohla zapařovat, dělat nějaká vyrážka a podobně. My jsme paní Pavlíně navrhli plastiku břicha s liposukcí. Někdy se dělá samostatně liposukce, někdy se dělá jenom samotná plastika břicha, někdy se tyto zákroky kombinují. Operace je teda celkové anestezi, trvá zhruba 2 hodiny, jo, plus minus. Po té operaci vy musíte zůstat na klinice aspoň jednu noc, tak aby to bylo pro vás bezpečné, aby jsme vás pustili v pořádku. Paní doktorka při konzultaci působila hrozně klidně, takže mě uklidnila vlastně, že to není tak hrozný zákrok a že to bude opravdu stát za to.
Plánovaná operace musela být o měsíc odložena. Teprve po přeléčení zánětu a následném předoperačním vyšetření se Pavlína mohla vydat na kliniku estetické medicíny a plastické chirurgie na vysněný zákrok. Tak, paní Kukučková, to je váš pokoj. Poprosím, pojďte. Děkuju. Dovnitř. Tak, já tady zavřu. Můžete se posadit na lůžko. Já bych vám teď změřila tlak a teplotu a pak bych vám řekla, co a jak. Jo? Dneska mě teda čeká operace. Těším se, a zároveň samozřejmě bojím, ale věřím, že jsem ve správných rukou a všechno dopadne dobře. Na operační sál partner Vláďa samozřejmě nemůže, ale vymyslel jiný způsob, jak svou lásku podpořit. Paní Kukučková, tohle vám posílám váš přítel. To nečekala. To hezky. Pořád mi myslí. Víte, že dobře dopadne. Takový bych vysoký tlak kvůli něj. Nezaberu ani ty uplyňováky. Budu mít spojený ten dobrý s tou operací. Jsem cítila spoustu lásky a podpory a vůbec jsem to nečekala. Bylo to fakt velký překvapení. Já si potřebuji nakreslit tu středovou čáru. Dobře, teďka si uděláme tady tu horizontální vlastně, kde máte takovou tu přirozenou rýhu, kde se nám to bříško láme. Tady jsme trošku zredukovali i tu takovou tkáň v oblasti tady těch žeber, protože ono, i kdyby to stálo, tady by nám to asi zůstalo hodně. To je to celý život. Dobře, a tady to teda budeme odsávat takhle v oblasti těch boků. Paní Pavlíně, pokud dobře se zahojí, tak vlastně by ta operace měla vyřešit její problém v tom směru, že by neměla už mít ten kožní převis, trochu bychom jí i zbavili strý, pomohli bychom jí vykreslit křivky postavy. Udělali jsme plastiku břišní stěny s liposukcí a sešili částečně rozestup břišních svalů. Paní Pavlína je teďka po operaci. Operace proběhla bez komplikací a nyní byla odvezena na lůžkovou část kliniky. Dneska je to třetí den od operace. Žádné výrazné bolesti nemám, jenom samozřejmě tlačí docela ty boky, kde byla liposukce, tak jako lehat si na to přes bok je docela oříšek. Mi tady Vláďa vymyslel tohle závaží, proto abych se mohla zvedat lépe. Každopádně to vypadá, že den od dne je to lepší. Otoky tam trochu jsou, dneska jsme poprvé zkoušeli přebalovat, tak je to takový trošku nepříjemný, jak se povolí ten pás. Jsem hrozně nadšená z toho, jak to probíhalo. Vůbec ta operace, péče je úplně vynikající, paní doktorka úžasná. Pořád mě kontrolovali, chodili za mnou, jestli mi něco nechybí, snad to bude lepší a lepší. Přesně týden po operaci Pavlína vyrazila na první kontrolu. Těším se, až se podívá na jizvu a řekne, jestli je v pořádku, protože v ní docela pne, když chodím nebo když zakašlu, takže doufám, že je všechno v pořádku. Jo, to je pásky, to bříško, takže my to teďka dezinfikujeme, sundáme vám náplas a dáme vám novou, ano. Tak, ještě to vás sundáme. Stehy vlastně jsou jinak všechny střebatelný, já jsem nám odstranila jen ty uzlíky, asi pár, co tam bylo, než se vám střebaj. Vy budete dál pokračovat v té zavedené léčbě, kterou máme nastavenou s tím kompresivním prádlem. Kdyby byl nějaký problém, cokoliv, ozvěte se, přijďte nebo dejte vědět, ano? Paní doktorka přelepila jizvu a mám dodržovat stejný režim, který jsem dodržovala doteď, takže nic moc divočení. Teď si půjdu určitě lehnout na chvilku, protože to řízení a cesta tady bylo trošku vyčerpávající. Dneska je to 10. den operace. Jsem se poprvé odhodlala se sundat pás bez stuhy a dát si sprchu. Takže to je docela dost nateklý, ale je to asi lepší určitě, protože tam vlastně není už ten převis.
Převis břicha je sice pryč, ale Pavlína sní o dalších zkrášlujících zákrocích. Dneska mám konzultaci na dermazákrok na klinice, tak jsem zvědavá, co se dá, co se nedá dělat. Tak s čím vám může pomoci? Co vás trápí nejvíc? Paní doktorka, já jsem slyšela, že začala tak ujíždět koutek, tak nohle dolů. A tak jako mírné vrásky, třeba tady ta, hlavně tady tahle. A ruce teda, jako, že tehdy, když jsem zhubla 16 kilo, tak ta kůže se úplně stenčila a je taková hrozně vrásčitá. Taková opravdu jak 90letá babička, mám ty ruce a to se mi jako úplně nelíbí. Ruce, samozřejmě, když je nějaký váhový úbytek, významná váhová redukce, tak ty ruce jdou určitě taky dolů, protože tam se nachází hodně tukového podkoží. Ruce jsou poměrně často neprávem opomíjená část našeho těla, se kterou jde krásně pracovat a na které je bohužel, pokud je opomíjená, tak vidět náš věk. Proto bychom na ruce měli myslet a dodávat jim dostatečnou hydrataci, ale nejenom hydrataci povrchovou, ale i objem. Tak, teď jsem vám tam píchla lokální anestetikum suprakain, aby ten zákrok nebyl pro vás nepříjemný. Chvilku ho necháme působit a pak přistoupíme k samotnému výplni. Kyselinu budu aplikovat pomocí zavaděče, kanily, kterým vlastně rozptýlím výplň do jednotlivých částí. Zákrok rukou proběhl teda velmi rychle a musím říct, že bezbolestně. A už teď teda ty ruce vypadají, že jsou vyplněny a nejsou tak vrásčitý, jako byly předtím, takže jsem moc spokojená. Tak a teďko přistoupíme k aplikaci botulotoxínu. Tady jsou ty vrásky opět jenom velice jako kdyby jemné, mimické. Poprosím vás, zvedněte čelo. A co se týče botoxu, tak byla to moje premiéra. Nebolelo to, jsou to takové opravdu mírné vpichy, takže jsem zvědavá na výsledek a budu snažit myslet na to, že 4 hodiny nesmím lehnout a nebo se předklánět. Tak pro dnešek máme už hotovo. Byla jste úžasná, trpělivá, fantastická. Jsem ráda, že vás to nebolelo, že to bylo i pro vás komfortní. A budu se na vás moc těšit při dalších zákrocích. Jsem ráda, že jsem to podstoupila, že jsem dostala tuhle příležitost a jsem nadšená. Po týdnu se Pavlína vrátila na kliniku nejen na kontrolu, ale také na další zákrok v obličeji. Niťový lifting. Tentokrát v doprovodu partnera vládi. Tak jak se vám daří po minulých zákrocích? Překvapilo mě hodně, teda jako příjemně, že zmizely úplně i ty vrásky, co jsem tam měla. Mm-hmm. Že se to opravdu vyplnilo to čelo, je takový jako hladký, úplně hladěvčký, dokonavý čelo. Takže to je super. Mm-hmm. Ruce, z těch jsem neuvěřitelně nadšená, protože vypadají úplně o 100% jinak. To jsem ráda. A dneska se teda těším, bojím. Nemusíte se bát. Celý ten zákrok bude poměrně rychlý, není to nějaká úplně velká operace. Budeme aplikovat mezonítě. Niťový lifting nám pomáhá zvednout měkké tkáně obličeje, které se vlivem gravitace a stářím a ztrátou elasticity posunuly směrem dolů. Tak ten niťový lifting nám pomáhá je vrátit na původní místo, aby obličej vypadal svěžejší a mladistvější. Tím pádem vlastně i líp se nám definuje linie čelisti, zvýrazní se lícní kosti a celkově ta konturace obličeje má mladistvější charakter. Ty vpichy, ty místa, kterýma budu zavádět ty nítě do toho podkoží, tak to je jenom opravdu maličký místečko, není to žádná velká nějaká rána nebo jízva. Zaváděli jsme mezonítě, což jsou vstřebatelné nítě, které mají takové háčky, coupky a pomáhají měkké tkáně obličeje přizvednout a zpevnit. U Pavlinky jsme navíc ještě použili mezonítě, které jsou obalené kyselinou hyaluronovou, což je velmi dobrý ve větší stimulaci tvorby toho kolagenu, ale i v procesu zhojení. Všechno v pořádku. Jo. No, jste statečná. Paní doktorka je taková hrozně milá, takže mě fakt uklidnila. Ona jak hezky vypráví o tom, takže fakt z člověka to úplně opadne. Ten stres, se na to hrozně zvědavá. Máte to hotovo. Zvládla jste to krásně, statečně. Niťový lifting je ambulantní mini-invazivní zákrok, nejedná se o chirurgické ošetření obličeje, je to opravdu zákrok, po kterém odcházíte domů a jenom s minimální rekonvalescencí. Pavlína se zbavila převisu kůže i přebytečného tuku, také její obličej i ruce vypadají mladistvěji. Proměna ale nenastala jen zvnějšku, ale hlavně uvnitř. Pavlína si života užívá plnými doušky, sportuje a hlavně se raduje z každodenních maličkostí. No běhání, je to stěžka, ta kondice ještě není to, co bych čekala, ale ženem je vlastně to, že prostě mám dost času, že v létě to může vypadat úplně dokonale, tím, že fakt nemám to břicho, takže věřím, že to dokážu a že to bude lepší. Každopádně se cítím líp, o hodně. Teď už nemám problém jít do sprchy, podívat se na sebe, naopak si říkám, jako, že to vypadá fakt dobře a žízva nepůjde vůbec vidět, tak
to bude úplně dokonalý. Už to není, že se stydím, že bych se slékla a nemohla se na sebe podívat, co měla docela často, nebo jsem si půl hodiny prostě ještě zkoušela nějak štelovat to břicho, zvedat. Teď už to je prostě dokonalý a jsem hrozně šťastná. Pavlína je jen krůček od finále. Ještě před ním jí ale čeká kontrola u doktorky Andreje Musilové. Prosím, posaďte se. Děkuju. Tak a vy dneska jdete na kontrolu zhruba asi 3 měsíce po operaci. Jak vám je, jak jste se zahojila? Cítím se už dobře, zatěžuju, běhám a začala jsem posilovat. Břicho teda ještě úplně necvičím, jako, nebo se bojím, nevím, jestli ještě můžu zatěžovat. Teď už pomalu můžete. Teď mám dovoleno začít plně cvičit, takže se určitě do toho oboju. Ještě ta jizvička je taková tuší, ještě taková červeno-fialová, tady máte i místy hypertrofickou. Já bych možná i na to doporučila laser. Ještě to, že bychom to volaserovali, eventuálně dalo by se do toho píchnout nějaký deprofos, aby ta jizvička, ona ještě samozřejmě bude pracovat, protože každá jizva postupně jako vyzrává, trvá to tak rok, dva. Dneska, když už ona přišla vlastně po 3 měsících a po plném zahojení, kdy se i vrátila ke svému aktivnímu životu, tak bylo vidět, že nejenom, že je spokojená, ale že i celá její postava je jako lepší. Vyzařovala z ní taková sebedůvěra a optimismus, který vlastně nabyla. Já bych vás ráda viděla zhruba třeba po půl roce, po roce, kdyby byl nějaký problém, tak samozřejmě přijďte kdykoliv. S paní doktorkou Musilovou jsem byla hrozně spokojená, je příjemná, milá, uklidnila mě vždycky, když jsem potřebovala s něčím poradit, jsem mohla zavolat, že je úplně úžasná. Pavlína se držela rad paní doktorky Musilové, vrhla se do cvičení a také absolvovala další ošetření, která jí mají pomoci s hojením jizvy na břiše. Tak, teraz vám dám ten laserik, kde je aj LED světlo, je tam podtlak a laserik, který jde do větší hloubky pod kožu, kde by se nám mohlo upravit všechno, co tam jsou, ty nerovnalosti potom po té plastiky. Hlavní problém zmizel, bříško je teď mnohem menší, ale může vypadat ještě lépe. Později ustoupí zbytek otoku a pokud bude Pavlína pokračovat ve cvičení a klinikou naplánované laserové kůře, bříško bude časem ještě ploší a pokožka se zpevní. Pavlínko, Vláďo, je to poměrně dlouhá doba, co jsme se neviděli. Co se tedy konkrétně změnilo u vás? U mě hlavně to sebevědomí. Aha. No, byť se možná tak nepůsobila, ale tím, že jsem měla ten komplex, tak jsem to pořád v té hlavě, nebo v té hlavě to pořád běželo, jako to břicho, hlídíš to břicho, ať nejde vidět a tak. A teď už se tak nehlídám. Okolí si hodně všímá. První týdny po operaci břicha, když jsem se objevila v práci, tak samozřejmě jsem chodila v předklonu opatrně, tak si všímali. Ale i taky později třeba si všímali, že vypadám štíhlejší a obecně jako, že jsem veselější, to dám je vidět. Já. Ještě jsem se nechala vyplnit ruce. No, dík to. A zpevnit tváře dítěmi. A botox do čela. A víte, že je to strašně znát? Opravdu? Já teda cítím, že ta pleť je zpevněná, že ty kontury jsou výraznější. Ano. A to čelo se mi teda líbí, že bez těch vrásek. Cítím se úžasně oproti tomu, jak jsem se cítila předtím. To rozhodně. Jsem ženská, takže vždycky budu mít nějaký problém s tím, jako jak bych chtěla vypadat. Ale myslím si, že už jsem opravdu jenom malinký krůček té vysněné kráse. A jste ráda, že jste šla? Jsem ráda. A nelituji toho a šla bych na to znova. Kdyby se čas vrátil a měla bych znovu se rozhodnout, tak bych určitě do toho šla. Každý chlap je šťastný, když jeho žena je šťastná. Potom jakoby ten život je ještí, jo, samozřejmě. Oba zavřený oči. Až vám dovolím, tak je otevřete. Musím být přísná na vás. Co očekáváš od té změny? Jak si myslíš, že bude vypadat? Mě bude určitě krásná, ale... 3, 2, 1, teď! Ty pedo! Ty jsi omládl? Jo. Bylo to takový ten wow efekt, jak jo, Pavlí. Krásný úsměv, krásný vlasy, hezky oblečená. Slušelo jí to, takže za mě to bylo úžasné. Bylo to jako první rande.
Tak pro mě to znamená už takový ten vnitřní klid. Pro Pavlí taky myslím, že asi velký klid. Určitě. Mě drží za bok a říkám si, no on mě drží za plácečku. To je pozitivní. Já jsem šťastný, určitě, hlavně za Pavlí, tak jo, ta ne, tak nešlo o mě, jako spíš o ní. A ona toho měla trošičku víc, co jí trápilo, a teďka si myslím, že to je veselý člověk, vyzařuje z ní ta radost, jo, spadl jí kámen ze srdce. Tak co, jde to za ní? Co? Dobrý. Líbí se ti, Pavlí? Jo. To je pecka, tyjo. Je to fakt super, tyjo. Úplně někdo jinej. Děkuju, stále. Děkuju vám za podporu. Děkuju. Jsi strašně krásná. Děkuju. Tyjo, Pavlína je nádherná, je to fakt pecka. Moc si to sluší. Neuvěřitelný. Rozhodně bych chtěla poděkovat vlastně za celou tu proměnu doktorům a vůbec všem, co vlastně nám pomohli k té vysněné kráse. Byla to úžasná cesta. Já jsem fakt hrozně šťastná. Jsem vděčná za to, že jsem mohla být součástí tohoto projektu a budu to udržovat určitě, aby to nešlo za práce vniveč. Každopádně děkuju moc všem za to, že jsme vůbec dostali tuhle příležitost. Pavlína se své vysněné krásy dočkala. Mindráky jsou pryč a ona se opět na svět může usmívat. A já téhle rodině přeju hlavně štěstí.